Vína ze zámku ve Bzenci na zámku. Tento trochu komplikovaně znějící název přesně vystihuje obsah ochutnávky, kterou během bzenecké pouti zorganizovalo zdejší zámecké vinařství. Dnešní akce, která je tady u nás ve Bzenci na zámku během bzenecké pouti, je vlastně takový druhý ročník. Loni jsme zkoušeli pouze vína od nás ze zámeckého vinařství, ale to jsme pozvali z celého Československa všechny zámecké vinařství anebo vlastně šato. Lidé se mohli procházet zámeckou zahradou, obdivovat zeleň, stromy nebo zámecké pávy. Mnozí se dobře bavili při produkci jazzové kapely, složené převážně z brněnských muzikantů. A k tomu chutnali vzorky z 5 českých, respektive moravských a 2 slovenských vinařství. Šato Topočanky a fantastické šato Bela, no a pak z Česka, dokonce šato Roudnice, pak z Valtic, z Lednice, ze Strážnice a od nás ze Bzence. Celkem je tady 56 vzorků těchto 7 vinařství. Jsme šato Topolčanky, vlastně vinařstvo zo Slovenska, a dostali jsme možnost vlastně prezentovat se na zámockom dni alebo na víno zo zámku v Bzenci, tak jsme využili tu možnost a přišli jsme se ukázat. Ľudia reagují na nás velmi pozitivně, vína se páčí, takže z naší strany určitě spokojenost. Akce se v tomto rozsahu konala poprvé. Pokud se do budoucna lidem zalíbí, hodlá i vinařství Bzenec rozšířit o prezentaci zámeckých vín z Rakouska, Itálie nebo Francie.